To bude obrovský porno! Marcel Pešek nám vypukle nebo kartu a vy vidíte sami Honza Čuknadice, Štěpán Tupak na trojce, Radim Sousedík na dvojce, ale máme tam taky Matěje Chalupnýho. Jdeme na velkou sekci, Honza Čuknadice, Radim Sousedík na dvojce. Máme tady další poleta. Jdeme se podívat na čelo závodu. Honza Švoběta, Radim Sousedík 2, Matěj Chalupný 3, Marcel Pešek 4. No, kdo bude nový mistr republiky? Je to Honza Švůb, Praha Řepy.